Ten byl tak slabý, hele, Mongi, nevím, bro. Teď jsem ho zkoušel dvě hry, jsem 8-8, no, ale jako, nížil jsem je. Tam už jdu svep! Svep! Pičo, vole, vy... To nenávidí tohle zmrdy. Jsou top lane first pick. To mi to špíny vymrdy. Tak, karma top. Styl. A je to Gnarto, výborně. Ale tuhle hru, kámo, jsou spíš range, takže tuhle hru vyzkoušíme ten Elite 2 build. Tak schválně, bro. Flash Ignite, jako starý dobrý časy. To si nepotřeboval sweb, když hraješ Vlada, ne? Králíček. To je sešlost tady. Co to je? Pane bože, doufám, že mám anti-stream sami papu. Dobré. Či pozor, kámo. Nejdu čurat. A few moments later. Tak já hrajem proti Čechovi, to znamená, že nejspíš budou kempy top. A chci mám tady poslední fizzy drink při chutí kola. Tak jdeme na to. Já postavím jedině, co mi zůstalo po včerejšku. Ukáž? To je chutná to jako Coca-Cola, kámo. Není to špatný. Jako je to od fyzio, kámo, ale kdyby řekl, že mi to nechutná, bych hal. Hrajem proti Gnarovi, což je bude counter pick. Do Vladimíra. Krása, všechno napoukujeme. Spalmujeme kvěčko vždycky, když můžeme. OK, huge trade. Ale není dobrý, že se to pušuje, kámo. Hej, potřeba by to napušoval von. Ježišimara, to je gameplay, hej. BOOM! Že to není špatný, kámo, ten damage, ale to není špatný. Pozor na Xena. Ani to neskoušej, bro. Ignite Vladimír. Aby to musel, abych měl rychle napušák, kámo, protože on má TP. A nemůže domít, mám tady blokou waveku. Kdyby oni by ho rádi zabili. Bro, nemůžeš mě fightit, když mám waveku, bro. Co to je za jelo, kurva? Oh, ten damage. A ještě mysl, oh, ještě mysl kanona. Ajajajajajajajaj. Ojo. Oh. Kdo jsem vzal? Kde je tady? A ročepek tady. Holy shit, tohle je masivní, kámo. Když takhle zabiješ NMAka, on dá týp, já zabiješ ho znova, holy shit. To už je většinou, kámo, game over. Co za pepeku? Nevím, kámo, jaký hrajou. Rank. Ale jelikož už jsem dostal divize, tak už by to mohl napsat, jaký jsem já rank. Rank 3500. Ukaž. Ten master tier minulou season. Se dostane nerf Vladimír, jebe ti. Já si myslím, že ho budu buffovat, by the way. Většinou, když byl Vladimír takhle jako na dně, tak ho buffnuli. Může stačit jako nějaký mírný buff, že jo? Musí být jako nic ostrýho. Může se, jak se tady s ním vytírám prdel, on má jasná divnu. Ok, nebudu teďka používat Ečko, jenom Kvčko na miniony, já se dám na full. Třeba bych mu první sudat formu. A můžeš počkat na Ignite, jakže. Ok, level 7, Kvčko na rank 4. Ok. Jako reálně to třeba vypadá, že on už nemůže nic udělat, ale je to prostě jeho chyba, že se vůbec dostal do té situace, že jo? Je to like game over. Teda počkat, aha, můj tým je 0-7. Jo, aha. 0-8. To je nic. Já si myslím, že ho můžu ještě jednou nejmu, když mám Ignite. Jo, na pouku, počkal se na ultinu. No ten Gnar nehraje úplně jako správně, jsem sem. Oh shit, Pike. Rychle, ten dostane formu. Nice. Co hilfe? OK. OK. Holy shit! Vladimír je insane. Ajde, pojď. Nice! Oh! This is a Gladiator Seal, holy shit! A jsem to vyfarmil, kámo, holy shit, 3100 goldů, holy shit. Tak budu běžet, jsem kámo, rovnou. Jako normálně bych ho nešel, ale kámo, když mám takhle 10 stacků, budu kámo tu itemizaci. No do prdele. Pochválím svůj tým, zahraje to pěkně. A teďka jenom stačí, aby můj tým jako trošku zbrzdil, aby neumíral moc často a myslím, že by to měl být free win.
Čekám se rychle, kámo. Tak, 400 taky, díky bro. Dobrý, kámo, že jsem 8 a není na mě litr, že náš tým je totálně v hajzlu. Stačí, ono stačí, aby fakt jenom neumírali, kámo. Ksinzao je na botu. Bože, co bylo? Rika! Dobrý. Bože, já jsem kámo udělal nějaký, co to bylo, kurva? Já jsem dělal ignite, ale omen se dal flash i. Ty vole, masakr. OK, budu mít Rabadon, kámo, 18 na Magize, ale to je pěkně napíšu, že jsem takhle byl ten flash. Konečně mám Magize, se nemůžu dovolit chcípnout teďka. Jsem jediná naděje našeho týmu. Hele, 11. minuta, kámo, Magize a Rabadon. Holy. Boom. 419 AP. Budeš hrát i na Eune? Dneska určitě ne. Ale určitě tam jde zavítá. Ale spíš hraju off-stream, už jsem jako tryhardím svůj nový peak. Díky za fully za killčo. Anti... Co bylo? Já myslím, že jsem někdy tady někdo střílel u mě. No nic, jero. Tak, Ksinzao. A jedeme. Já jsem intrader, ten Graves. Jsme tě FF. No neměli by, kámo, ten brand je Čech. Myslím, že bude rád kolem mě. Musím poslat i Crit Bloom, no, druhej, to taky staví elite, myslím, pro Barodovi. Jako myslím si, kámo, že v teamfightu to bude bez Ghostu hodně těžký. Kor do enemy týmu. Co já nás Graves? No asi fakt vintrady, kámo. Jako tohle je fakt vyratelný, kámo. Potom mi není důvod trolit. Dokonce už má můj tým i jeden frak. Oh my god! Wow! Jako dobrý je, kámo, že za ně mají respekt. Já jsem mě nezabil! Chyba to moje chyba, měl jsem hrát s týmem. A mě přijde ten Vladimír slabý, kámo, jako si tuhle hru prodal, to určitě není kvůli tomu, že by byl Vladimír slabý. Mají tři draky, to je jako v píči, bro. Máme už AFK ADC, aha. Midlaner, Wintrader, no nic. Máme ještě svojdu, aspoň něco. Tak to byla dobrá ultra, bro. Nice to! Shit! 0-4, kamaráde, 0-4. Ne, tenhle flash se vyplatil, kámo. Ještě tu tier 2 na tou autopu. A neberte inip, OK, neberte inip, chlapi, klídek. Backujeme, jo, Ksinzao, už všichni tady, kámo, jdem do prdele. Chlapi, nebuďme greedy, jo? Oh shit. Ne. Chlapa, nebože. Vysvětl jsem to. Já poslím teďka asi rocket belt, když mám ghost, abych se neměl jak dostat. Jen budu potřebovat zase flash, no. Na teamfight. Jako dobrý, kámo, ty vole. Ono, když máš tady tu runu, plus máš transcendence, a máš ještě tady to, máš vlastně 8, 23, to máš 33 ability, jenom z run. Že pak máš jenom boty, rifmaker, máš 63, to není špatný. Třeba bychom vzít, kámo, tier 2 na botu i. Back. To je už, kámo, ale vemte tu drtu, kurva. To je jedno, já bych to vzal, kámo, ale nemůžu. Vlad, go LEC. Ty vole. Enemy mi dal kompliment, cože? Podsta. Ne, no, tady ty hry nemám rád, kámo, když jakoby to je na mě. Protože nechceme dávat, ale Ocean dušit. To je hodně špatný. O ne. Chlapi, teďka nemůžem cípnout. Je duši za 40. O ne. Pomoc mi! Rychle! Kurva, ale tady jsou někde mimočky! My to se prodajeme, kámo! What the fuck? No dobrá, nejvíc, kámo. Kajsa, no. Ono jako problém je to, že my máme dvě ADčka a ty prostě jsou na tom... Jako, co to je, ty vole? Já mám full build a náš mi tady má kolektor a boty. Jako ten Graves permafarmí a má 100% CS, no. Já mám, on to fakt nejde lidí, podle mě. Podle mě nic nedělá, jenom chodí a umírá. Uf, ok, ale bojí se mě, kámo.
To je v píči, prostě to je v píči, kámo. A náš Graves? No nic. Ach jo, bro, ach jo. Tohle přesně hra, kámo, která mi úplně celou motivaci se snažit sebere. Já už taky budu úplně nic. Pojď. Se podívat, kámo, co to je za hráče, ty vole. Emerald 4. Prosím, hraju, kámo. Silver Emerald. To je nějaký zajímavý, kámo, tady ty hráči, vůbec nechápu, jak se sem mohli dostat do mýho lobby. No asi je nechám jednout, no. Tak GG, no, chlapi. Druhá hra docela dobrá. Spokojenej. Uf, no tak tohle jako... Jako teďka k vám mluvím fakt upřímně, tohle je popravdě možná nejhorší tým, co jsem kdy měl za celý svůj život. A to si nedělám prdel. Fakt nejhorší tým, který jsem kdy zažil. Já jsem, jako viděl jsem hodně. To si nemají vyskrinu, to musím dát na Twitter. To není možný. A tohle, tahle hra se nepočítá jako pro náuky, takže dám ještě šanci Vladimírovi.